Ahoj Markéta, a napadla mě vlastně úplně taková základní věc, kterou já sama jsem taky nevěděla a musel mě to naučit někdo, jak se vlastně skútr startuje, tenhle automatický. On sice všichni říkají, jako je to tlačítko, no jo, ale co k tomu mám mačkat ještě, a to je jenom máčknu to tlačítko, nebo jak to vlastně teda je. Já musím říct, že jsem se to naučila na podruhý, na potřetí, protože taky okolo nemám úplně lidi, který by měli, jasně, manžel měl Simpsona, Pioníra měl, takže taky se s tím, teď má Simpson nějakého staršího historie, ale tohle prostě na tlačítko to není prostě, to jsou jenom tyhle skutříky, no tak jsem se s tím musela taky poprat, takže vy už nemusíte, pojďte se podívat. Takže nejdřív ze všeho strčíme klíč do klíčkárny, pak otočíme tady na ten znak a teď se zaměříme na tuhle páčku. Nebo paradoxně jsem zjistila, že to funguje i s touhle druhou. A na tohle tlačítko. A soustředíme se na tohle tlačítko. Červený. Pozor, máme na motorce ještě jedno červený tlačítko. Ale to je... trubka. Tak a jdeme na samotný na startování. Abych si tady neclonila při mačkání tlačítka, tak použiju tuhle druhou páčku. Jo? Což je vlastně zadní brzda, zadní, přední je tady ta. Takže zadní brzda, podržím to a máčknu tlačítko a skútr startuje sám. To vypnem tím, že otočím klíček. Tak, opět si vyzkoušíme, zapneme klíček a teď vám to bude schválně přikážet, protože zmáčknu tuhle tu zadní brzdu, máčknu tlačítko. A vidíte, že to funguje i bez toho. Jo, a teď vám ukážu, vypnu to. Tak a teď vám ukážu, mám zapnutý klíček, mačkám tlačítko a nic se neděje. Takže opravdu musím s ruční přední nebo zadní brzdou mačkat červený tlačítko a musím mít otočený klíček a pak budu mít nastartováno. Doufám, že vás tato chvilka mého vykládání nějakým způsobem opět obohatila. Mě teda velice, protože jsem zjistila, že bez nastartování skútru prostě jezdit nebudu. A zase u nějakého videa. Čau!